My na astronomickém ústavu se zajímáme samozřejmě všemi objekty ve vesmíru. Mars je jedním z jasných objektů, rudá planeta. Já si myslím ale, že Mars zajímá většinu lidí především proto, aby se dozvěděli něco o podmínkách života, o tom, jak vznikl život, jak se mohl vyvíjet a kde mohl existovat. A je tedy velká otázka, zda na Marsu někdy v minulosti byl, či nikoliv.